Víte proč? Protože mám pocit, že ve sněmovně by měli sedět normální lidi. A já jsem normální i po 4 letech, co v té sněmovně působím. Mám pocit, že ještě 4 roky to vydržím. Pak jdu od válu a přijdou, doufám, mladí. Nelumpačit, nedělat zákulisní politiku a chovat se transparentně a prosazovat to, co jsem prosazoval vždycky. Logiku a to nejlepší pro tuhle zem. Chci jim vzkázat, jeden klasik říkal, každý národ má takovou vládu, jakou si zaslouží, a já mám pocit, že si zasloužíme lepší vládu, než tady byla. Lepší reprezentaci normálních lidí, obyčejných lidí pro obyčejný lidi. Mám pocit, že už konečně bychom po 20 letech měli mít takový parlament. Víte, já mám za sebou, a všichni to vědí, určitý politický vývoj. Prošel jsem se po luzích české politiky a došel jsem k názoru, že program sociální demokracie, že to je nejstarší strana, je v podstatě pořád platný. Je to solidarita vzájemná pomoc a já si myslím, slušnost a logika věcí. Svět nemůže být džungle a sociální demokracie nedělá velké korekce, ale určité ano, ve prospěch většiny, protože poslední dobou se dostáváme do situace, kdy menšiny začínají vládnout většině a to mi připadá, že není úplně v pořádku. Největší úspěch? Těžko říct, za ten 1,5 roku vlády v Jihočeském kraji se mně a mým kolegům podařila celá řada úspěšných projektů, ať to jsou projekty v oblasti sociální, ať jsou to projekty v oblasti zdravotní nebo jenom volnočasových aktivit obyčejných lidí. A myslím, že Jihočeši, obyvatelé Jihočeského kraje, tuto naši snahu a úspěšnost dobře vidí. Víte, těch projektů, na kterých pracujeme a které jsou právě pro obyčejné lidi, je celá řada. Ať už to jsou projekty ze zdravotnictví, kde opravujeme a rekonstruujeme všechny jihočeské nemocnice, zlepšujeme kvalitu pro pacienty, ale i pro lékaře. Ať jsou to projekty v oblasti sociálních služeb, kde opravujeme domovy důchodců a spolupracujeme s městy na jejich plánech pro sociální zařízení. Mohou to být i opravy komunikací, protože spousta z nás se denně přepravuje po jihočeských silnicích. Já těch problémů vidím celou řadu a jsem moc rád, že se nám je postupně daří řešit. Slávka Jandáka já znám už řadu let a myslím, že v průběhu té naší známosti jsme si vypěstovali skutečně dobrý a mohu říct přátelský vztah. Já jsem Slávka poznal nikoliv jako pražskou hereckou hvězdu, ale jako člověka Jihočecha, bytostně spjatého s problémy jihočeského regionu a člověka ochotného je řešit. Myslím, že mám dobrou zprávu pro všechny zastánce a příznivce otáčivého hlediště v Českém Krumlově, protože stále platí, že se točí a točit bude. My jsme hovořili o budoucnosti otáčivého hlediště v zámecké zahradě Českokrumlovského zámku a podařilo se nám najít shody na tom, jak by mělo toto hlediště vypadat i po roce 2015, kdy nám vyprší lhůta daná UNESCOem.